Takže všichni, kdo jste nevsadili, tak už nevsadíte. Přepínám scénu a připojuju se. Já tady mám akorát start sound, jo. Tak se můžeš napojit na mě. No, já vidím na Ofiko streamu už pik, takže... Já už to vidím, dobrý. A už mám přepnutou scénu jenom, než to doteče diváků. No, dobře. Tím pádem díváme se na druhou hru. Virtus Pro musí vyhrát, nebo nemusí vyhrát, ale chtěli by asi vyhrát. No, co tam máme? Invokera, Venge of Spirit, Lykana. Tentokrát prošel banovací fází. Jsem na pana Vlčáčka, jeho máš dokonce, koukám jako načítat obrázovku. Je to tak. Proti tomu máme zatím Faceless Voida a Dead Prophetku. Tak jak si nice. s tím Virtus Pro prvou? No, myslím si, že jako dobrý, ten Voker, když bude stát zadu, tak je dobrý counter, protože do toho Chrona může nasypat spoustu jako spellů. Takže OK. Na druhou stranu, tyjo, Faceless Void, když něco chytí do kupole a Dead Prophetka tam dušema bude něžně šimrat, tak... Znači, teď se bude Tuska byl spoiler, tak to bude zajímavý, no. Ale... Spolíhají na svýho Tuska, to se mi líbí, ale Virtus proto kantruje Black Hole pro dementy. Kde pozor, jak jsem zjistil nedávno. Ano, když dáte účko v intervivernej, tak je ten týpek imunní na damage od vás. Ano, takže když je to taková dementní Black Hole pro dementy, takže v podstatě je to Black Hole, kterou nechcete zahrát. Protože mi to neřekli předtím, než jsem to zahrál a prohrál nám tím. V pohodě, řekli jsme ti to potom a mohli jsme tě náležitě za to popeskovat. A jo, no, pohodě, nebyl činej. Tu hru nám prohrál Fatal stejně, takže je to jedno. Ale tým Liquid si vzal svého oblíbeného Fénixe, takže myslím si, že budou chtít ukázat. No, ale Fénixe měli předtím Virtus Pro, ne? No, já vím, ale jakoby dneska v těch hrách předtím ho měli tým Liquid, takže myslím si, že chtějí ukázat Virtus Pro, jak s tím Fénixem to mají hrát. A mají to jako docela mě baví, ten pick, tyjo, u Virtus Pro mám zase takovou obavu, že v tom jako mega mass fightu, jako dobrý, Lykan má výhodu, že běhá nekonečně rychle, takže ten aspoň na rozdíl od toho Svena jako doběhne všechny, ale, nevím, jestli to zase nebude taková ta hra, kde běhá Lykan zběsile od jednoho hrdinu k druhému. Oni... Já si myslím, že Virtus Pro to mají ve skutečnosti hezký, ta Wintervyverna dokáže nějakým způsobem counterovat to Voidovo účko, kde nemáš jednoho, tak ho prostě hodíš ledovou kostku a on neudělá nic, a naopak, když je jich tam víc, tak tam prostě hodíš na něj účko a ten neudělá nic, že jo? No, uvidíme. Jsem na tenhle teoretický postup zjedevý, jako ten shaker se mi tam jako líbí, já si myslím, že bude vyprodělávat jako likvidy dost, jo. No, nevím. Je pravda, že teďka bych z toho měl trošku jako strach. Mají to hodně na iniciaci, ale nemají zase jako ultra moc disablu, jako nejčí propet, jo, ten má sice sprout, ale... Co jako z toho dál vytvoří, je tam task na iniciaci, no ale ta zdi zainicuje, tak jednak zezadu to jistí, tyjo, Virtus Pro, Venge of Spiritka, Shaker, Viverna, tyjo, Voker. No, tohle... Myslím si, že jestli Liquidi neudělají Snowball, tak budou mít problém trošku. To vypadá, že... Tyjo, myslíš, to působí jako pushovací, to. Myslíš, že oni jedou Facelesse na carry, takže Fénix bude asi offku. Ne, tak Matumba mám. Tak jedou Propeta na carry. Mě by to překvapilo, protože dneska už se Faceless na carry nejde. Tam máme rychlej port od Venge na mid, FNG tam hledává Vardu a... Poučenej. Pryč. Dali jí nám než minule. Máme Virtus Pro napravo, což mi nevyhovuje, protože teď byli nalevo. Tentokrát nesmíkujou zjevně. Nahoru už běží Void s Vardou, on si tam bude chtít asi dát Vardu. Bohužel Fenčís tam hodil na tu
Tamhle to místečko, Ultra nevím, jak tomu Eiffelovku, to říkat. tam bych nevěřil, že to jde položit teda z řeky, ale OK. Tahle Wangfu Spiritka má dlouhý ručičky asi. Má No, křídla, které mě použít. Mind Control tam Teď teď. co oni vědí o tom Vojdovi, no. Vojt si tam chce někam položit vardičku. On mi připadá zavardovat i spot, ale on se neprojde. Teď to jako bajtnul, že to tam položil, podle mě. Takže to minimálně zkusí divodnout. Co? No, ale tak No, neskusí, oni já uvidí, že si se myslím, tam že tyhle ty objeví. lidi jsou už tak zkušený, že se ho teď prostě naklikli a vidí, že tam tu vardu furt má, takže jestli tam někdo hodí sentry vardinu, tak se teda sentry vardinu, sentrinu, tak je to retard. Tak No oni počkají, že offense. se tam spánují ty creepy, jestli se mu to nepodaří zablokovat nějak sneaky. Ale teď nevím, jako... Silent klasický zase. Ale my jsme mohli nějakou bitvičku tady, actually, jo. Jako ta horní runa, ta je likvidu, to si nebudem lhát. Proběhne královský denní, dole to má Invoker, nahoře to má Red Prophetka. No, uvidíme, co hoši vymyslej teď konc. Což mimo jiné bylo i představení midové linky. To na midu to nějak hlavně srocuje, tam už jsou týpci ve smoku. Tam zavardovali pro zichr. Tak... Ty, ale teď to bude Já nějaký ona tam rozestřel. nedošáhne, ta sentryna nevidí tu obsu. No a teď teda rozdělili Latio na té vyverně, no a ten zemře, Phoebe, šel. Já když jsem tady koukal na to, jak se vidí navzájem ty vardy, tak jsem si nevšiml, jak se ty vyverně podařilo dostat takhle hluboko do toho kanálu. Tak ona chtěla prudit, takže si nahodila Arctic Boon, který na začátku dává docela příjemný damage, takže on se s ním hezky vyhání. No a za nima stáli ve smouku na jejich klifu už ten Ano, tusk s tou tenhle Venge, nebo teda s příběh už pak tím znám, no. Phoenixem. Chápu, chápu. Rozjeli, no, takže Takže... Virtus Pro chtěli být agresivní, ale je tak říkajíc přečurali. No a tenhle, myslím si, že... Já, on to otázka hraje kuroky, takže to bude ultra akční týpek. To bude ultra akční týpek. Teď. Jo, nahoře teda udělali agresivní trojlinku, kde je teda Void a s Tuskem. A s Tam Fénixem. stojí Lykan, Svenge a Winter Wyvernou, na midu je samozřejmě Invoker proti Deprohece, no a na dolní lince je teda sám Shaker proti samotnému Furionovi. Hele, Nahoře to on asi bude zabije tu... akčnější. Ne, ne, ne. Jdeme si. Je pod kontrolou. No, jako... Tyjo, už byla na ten poslední hit, kdyby se nehýlnula. Takže... To byla actually, tyjo... Fairy Fire, tyjo. Fairy Fire má v těchto hrách zjevně velký opodstatnění. Ty minulý hře taky zachránil Fibíčko. No a dole teda Phobos, tyjo, proti Matumbamonovi. No, myslím, že to bude mít složitý za chvíli Phobos, ale tak on potřebuje hlavně ty levely. Chápu. Je, on má trojku, jestli se to podaří mít. Phobosový Já bych trojku. se asi o Fobose úplně nebál, jo. Na midu teďkon se rozjíždí toho Invokera. No, jo, Invokera rozjíždí a ten Phoenix ho dohání, ještě párkrát vystřelí a nebude to bohužel stačit. Ale na Phoenix se to možná bude stačit, on sežral teda jeden stromek. Bohužel to nezachrání, ještě ta Winter Wyverna se rozhodla, že dorazí tu Death Prophetku, ale ne, Death Prophetka ho ustřílí. Invoker tam ještě zkusil hodit Sunstrike, ale naštěstí Prophetka na to kašle a vůbec si nebere servítky a jde zpátky farmit. Proč by? Ne, dobře, tak servítky si bere. Ne, nebere. Kecám, přišel jenom kurýr. Odevzala botlu a jde dál creepovat. Takže to je 1-1 na midu a midaři přežili. Well played, takže všechny kily byly zatím na midu, takže overall score v téhle hře je 2-1 na midu. 2-1 a pro likvidy. A pro likvidy. No, to bylo slušný. Jako mám pocit, že byla trošku tam interview na greedy, zkusit dorazit tu deprpetku, která teďka saje toho silencera, teda z Vulkra. Hej. 30 No, co mu HP? nezbylo? OK, Ale on. ne, ona A nahoře to nahoře může rozjeli dobíhat, tak. Kurokiho, tyjo, dostal stun od Wangfu Spiritky, ale dej tam pomoct ten Void. Hej, kámo, tak teď je... No, nepřežil. Ale krásně se zkusil zatočit, tyjo, než k němu doletěly ty střely. A co ten Void? Asi Mind Control Jo. utíká, ne?
A mind control, tyjo, je v defenzivě těžký. A nemá ještě cooldown, já teď ho zabiju. Protože Stunwood venkl spiritky, dorazil a ve chvíli, kdy si podařil vyhodit stun, tak okamžitě z midu bunker. To bylo škoda, ten Void byl si myslím zbytečně greedy a měl se na to vykašlat. God ukázal svou dominanci a... Ale teď teda mind control by zpátky bránit výšku aspoň. Poseká toho... krásný stun. Respektive... Timehawk se to furt jmenuje, je to furt Timehawk. Urion dole docela hezky pushuje, tam už má věž pouze 88 HP, uvidíme. Jak tam kluci vymyslej pospolu. Hele, teďka rozjíždějí Volkra, ale Kuro nedojel zpět kouli. Ale nevadí. On se jenom přibližoval, očividně. No, ale... Vyměnili Fenixe za Volkra, no, pořád je to fair trade pro... Volker neměl, bohužel ten invoke na cooldownu, že si nemohl hodit ten invis, aby zdrhnul. No a jako nevydělali na tom pomoc jako víc, takže je to spíš jako setback toho hrdiny. Je teda Volker. Volker má Bazila. Je to midař za to, za support asi ty vyplatit. On se tam smoukne na tom midu, tam Winterver na Svenge, uvidíme kam oni budou chtít. Kdyby si tam pingaj no, na mid. Taky. No, to zkusí, je, že tam jsou ty hrdinové konc 3 momentálně. On se ještě objeví tu Venge. No. Teď teda Fénix vyjel na kopec, Kuro ho schoval do koule na chvíli. A on odlít. Já myslím, že tohle chcete rozpustit. Teď už tam portí... Ne, on to zrušil. Ten nejče propet. Viděl, že tam by z toho nic nebylo. Tak to bylo jen takový, aby je vyplašil. Aby je vyplašil. No a zatímco na midu se mydlí, jak Furion poctivě dole pushuje, takže ten už se stará o té dvojkou věž. Už je na půlce nebo na třetině. No, i Fenji foukne, ale na tom bam se tomu vyhne. No tak tam jde spíš o to, že ona stáhla ty creepy, aby nedávali takový damage do té věže, takže bylo spíš na tenhle ten efekt. Pan katapult. No, Virtus Pro se v této hře daří rozhodně mnohem líp než v té minulý. Vidí sice tlačej na těch linkách, ale aspoň ty boje jim relativně vycházejí, do jisté míry samozřejmě. Jako určitě na killy je to vyrovnaný, zase nastává to, co minule, že teď teda divodnou, protože tam byla sentry varda, tam kam umístili tu obsu, takže udrželi si map control na své části. Ale zase to, no, zase jim padají ty věže a to jako je ta hra, kterou Liquidi chtějí hrát. No tak ty Liquidi díky právě těm dvou věžím, co dali, vedou o něco málo na goldy, na zkušenosti, jestli ten graf drží téměř na nule, tam fakt úplně minimální rozdíl. Ty Virtus Pro by potřebovali buď taky někde zatlačit, anebo aspoň nenechat ty Liquidi víc tlačit. Budou moc nějak víc rvát. Dole už teda tlačí na tu věž, tam Invoker s pár creepama, jenomže tam na něj běží Furion, to by nemuselo pro Invokera dopadnout úplně dobře. Ale na druhou stranu Invokery tam běží zezadu ještě další pomocná skvadra, Airshaker a Venge. Jak tohle se dopadne nakonec, teď se budou muset bránit, bude Furion, který utíká do lesa. A jinak ten se na to vykašlel, ten radši odlítnul. Moc to vypadá, že se stáhli, takže ta skupinka v tom lese se smoukla a přesouvá se zpátky na mid, kde je Likan. Teď by tam chtěli vyndat tu Dead Profetku. Uvidíme, jestli se jim to podaří. No, zatím on jsem... Si jenom, že oni se prozradí v tom smouku se volí. Ne, neprozradí, on si počká na tom klifu. Likan by měl jít ale dopředu a tvářit se, že něco chce. Dead Profetka si tam bere. No, tam něco si vezla. Jsem tomu skeptický no, zatím, postavit. Protože ty tři hrdinové cestovali z midu dolů a zase zpátky. To je taková cesta hobita, ale neproduktivní cesta hobita, dole jim stojí pořád věž, zatímco ten nejče propet portnul nahoru a pomohl Kurovi s Facelessem zbořit tu tajničkovou věž, teď se ta trojice vydává zase jako nahoru, aby bránil aspoň tu T2, ale nevím no, tak dívám se... by tam mohli rozjet, rozjíždějí tam toho Tuska, hned je tam Fižura, Tune od Venge a... Vychází tam i ten Sunstrike, takže to byl rychlej proces.
No ale oni dole Likana nahání, ten teda v účku, ale nejčeprve to chytí. OK, nebo neměl. To kašlet, jo. Ale on měl Sprout. Jo, ale nechtěl. No dobře. Asi nakupoval, nebo nevím. A nevíš, že stromy se bojí psů? Třeba by ho pochcel? Jo, stromy se bojí psů. No, jako... Aha. Větve má, můžou strestat psa. Každý správný strom strestá psa větví, i když ho pochčí. Ty I když ho pochčí? Fénix, no jako, i když ten pes udělá potřebu na ten strom, tak ten strom... A to, že se bavíme o psech a o stromech, se v tom docela zamotal. Ne, tak ten strom ho strestá větví, jakože... I když ten pes ho předtím jako potřísní svou močí, tak ten strom ho stejně strestá tou větví, jakože to mi nezabrání. Ale jako už jsem chtěl říct, že se mi to docela líbí a mám pocit, že to trošku sliplo out of hands, tyjo. Ne, tak Virtus jako Pro. Tam je vidět, že Virtus Pro se snaží být aktivní, že smokujou se a chtějí chodit na ty gengy, ale vykvědí to hrajou hrozně opatrně a nechtějí. Nechtějí se tam jakoby moc rvát, nechtějí se někde ukazovat nebo se někde nachytat. Když opravdu nevidí nikoho dlouho na mapě, tak se stáhnou, nechodí zbytečně dopředu, nerozjíždějí si tam vlastní akcičky. A je to na tom znát, jo. Potom ty supporti tam běhají ve smouku, ztrácí zbytečně čas, protože i když chtějí, tak nemají koho. Takže je tam snaha ze strany Virtus Pro, ale bohužel obezřetnost Liquidů tu snahu velice efektivně counteruje. Je pravda, že on Kuroki je taky chudý jako stylní myš, ale je v pořádku, on je ten roamovací task. No, ale to... No, jak je pořád bohatší než ta Venga, takže dobře. Dobře, dobře Kuro. Well played. Teď dole, zkusej rozjet ze smoku Mind Controla. Fižara, ty jo, ona ho chytla. No, že... Bohužel ta Fižara dává krátký stun. Kolik to je? 21 vteřiny, no. Tak. To, vzhledem tomu, jaký je cast time. A oni neměli čím navat, tak jako mohla by mi ty Venga dát účko, ale to by zase nepomohlo asi. Prostě ne, no. Takže to byla jako taková past. Jako Winterverna očividně je counter asi hlavně na toho. Na přepady. Na přepady typu Faceless Void. Nature propet ze zad, ale není to úplně ideální iniciátor. No. Roše nahoře, teď už tam je někdo i pinga, Void, takže Void by si chtěl asi dát Roše. Virtus Pro tam nemají, mají tam jednu Vardu, že? Oni viděli, jak tam ten Void běží, dokonce jak tam zaběhl. On celé dole probíhá nějaký fight, je tam vajíčko, Dead Prophetka tam nabíhá, Vengeance se tady snaží odportit, to se jí i povede, Winterverna tam zalítává dozadu, to se jí taky povede, takže to všichni přežijou, ale dole to pokračuje, tam zemřel teda Shaker. No, bylo to hodně nesmělý pokus, jak zbořit jedničkovou věž. Jako Virtus prosto vyvázli ještě relativně hezky, tyjo. Protože tam nechali jenom Shakera. Jo, to jo. Ale to už je takový, jakože umřel tam jenom jeden a dali čtvrtku té věže, tak z toho vyvázli jako dobře, ale myslím si, že původní plán byl jako jiný, no, ale to je zase takový, když prostě když bojovat k té jedničkovým věžím nebo obecně k věžím, tak tam je nepříjemný to, že ti tam prostě doportějí ty ostatní hrdinové, takže pokud nemáš nějaký ultra nuke, tak je lepší jako, anebo nejsiš mega tlustej, tak no a teďka, OK, teď teda creepy creepy udělají lepší práci než ty tři hrdinové na té dolní věži, na té horní, takže to už má jenom půlku. A teď rozjeli Kura, dostal u dvoukra. Hej, tak prostě, ale bohužel tohle cesta na smrt, to víš, Kuro. Ale, už tak už. Ale zkusil to, jako už po druhý. Může to utálení zrušit nebo nemůže? Nemůže, to je kámo one way ticket. To já znám moc dobře. To je škoda. Ale prostě když to jednou naklikneš, jakože jdeš do toho a pak ti tým řekne, že ne, tak už to nejde nějak vrátit. Ale teď Matumba mama zabijou, protože on si to zabíhá, ale... No, bohužel...
Ok, taktická pauza. Bohužel toho Lykana... Gulaging. A Phobos, ale Phobos nemá fissuru, to znamená, že moc tam nedostane a teď bude jen o to, jestli těch 800 HPček bude dost, bude stačit na to, aby on odportil. Jaký tu má cast time, ten teleport, docela dlouhej, to podle mě... bude to oprsa nejče pro Peta, jestli se mu podaří odportit, ale už tam kritoval zuřivě ten vlk, takže nejsem si jistý, jestli to stihne. Bohužel jako minimálně zavřel aspoň ty neviditelné vlky jako do té ohrádky, takže... Já to odportí. Jako prd. No, no, dobře, no. Budu zpět. Jako prd. Má to Voker nějaký... Já teď jak stojí u studny opřený a úplně vydechuje, říká si, jo, tohle bylo těsně. Jako málem pan Houbička dostal infarkt, viď, jo. A má jen 1000 HP, jako, takže žádný tlusťoch to není a stejně... Tu skoro nesundali kombem ani tohohle fitness hrdinu. Jako... On zdou konečně toho roše. No to si vezmu. OK, oni tušej, ale to skoro tušej, ale tam se asi nestínu se běhnout. Jako, to, když tam přiběhne, Vancouver Spiritka jde ze špatný strany, takže ta jakoby neudělá nic. Ej, ale oni to stáhnou. To je no, hlavně teď konc tam. Pro mě fati, no. Jako mě faty. Yeah. OK, dobrý. Tak ne. Já jsem FNG úplně fíloval, tyjo. On tam chtěl dát tu tý Dead Profetce a tam do nich chvilku mlátil ten roš, ale... Chtěl no, ale nepodařil se mu to. Než se to povedlo, tyjo. To je nejhorší takový to, když tam běžíš, když máš jako ten spell připravený v principu a najednou silence, čau. Teďka Dead Profetka má Aegis, takže... Já jsem jednu chvíli myslel, že to, že to prostě likvidi opustili a oni jenom vyběhli pokoutně z rošpitu, aby se tam mohli vrátit. Tvářili, že utíkají, ale pak byl pravdou, jo. Dělaj jako, že prohrává, jo. Nahoře teďkonc tam nabíhá Shaker na toho Furiona, ten dostává i hned stun z Fissury. Počkat, opačně, kecám. Tak dobrý, Shaker se tam podmaňuje. Už nemá manu. No, jo. Vojdovi šestý smysly. Ono to dává jen za 300, takže a Shaker neměl už manu na to, takže... Ale možná by procnul Soul Ring. Mám by si nějakou našel. No, já nevím, ještě jsem v dotě nikdy do manu jen tak nenašel. Špatně hledáš. To nepopírám. OK. Já myslel, že tam ten Shaker ganguje s tím Voidem, jo, a pak mi došlo, že jsi až proti sobě, ale... Naštěstí... Po bossu držel nervy na úzdě a jednoho si Vindal ještě přežil. S mastoučkem, no. Takže výhoda likvidů těmhle se snížila na nějaký 2000. To je v podstatě nic, v 16. minutě. Do toho na XP to je, no, o 2,5 dobrý, ale XP neznamená na, mnoho. Na minu teďkon zdávají tu Winter Wyvernu. On tam teda dal ještě ten healek, tomu možná se, ne, nepodaří se, asi podaří. No, ale ne, kuro do koulí. Čau. Čau měl. No a teď ještě rozjedou Vokera, oni ho chytli do Sproutu, ale hned ho tam zavřel ledíkem, takže... No, krásnej swap, tyjo, FNG. Víš, co je nejhorší, že FNG vždycky jako s tou saperkou zahraje dobře, ale ještě s ní žádnou hru nevyhráli z těch 4 posledních, na který koukáme. No, no, tak to nerozhodne, viď. A já teď mind control. Ještě ne, nestrsta Silence. Já on má ale medailon, takže ty jo. Já jsem se chtěl podívat, jak to vypadá na levely, protože... No a ty důležitý hrdinové má 11 na obou stranách, takže tam je to v pohodě. No, networku tam vedení je, ale ty jo, není to jako dramatický, no ale teď... Dobrý, to je heal. Já už jsem myslel, že ten Phoenix. Rozjíždí fatu. Já možná ty dolní lince odchytí oh. Toho Lykana. Ne. To je, ale mind control si šetří doušku. Ne, oni tam má kámoši, jo, chápu. Teďka Fata je Feulu a ty jo, Feulu a pod... Nice. A krásný účko na tři, ty jo. Ty jo, God pryč, FNG pryč. Teď teda Kuroki asi bude stresanej od svých teammateů. Ale Winter... To teda Winter Wyvern nebude, i když jde tam Phobos, ale ne, dostal Silence, takže
Ten jde zase pryč. On ještě nemá díku, jemu chybí 3 kila do díky, aby tam mohl skočit a srovnat ty sezený všechny. To je ta chvíle, kdy on má prodat ten stout shield port a všechno, aby tam mohl skočit, jo. Je to tak, možná by měl požádat i o ty zelený botě. Hele, no a teďka trpetka, než jí skončí ta ultimátka, která ještě nějakou chvíli bude, tak tu věžku si vezmu. Je tam zavřít, jo. Jako Walker, oni teď nemají ultimátky moc. Má teda Fénix, by mohl jako vykantrovat na chvíli, by mohl koupit trochu času, ale není potřeba. Hej, tyho, co dělá s tou Vengeful Spiritkou, tenhle laser. No, Phobos tam běží, ale Phobos nechce umřít, aby nepřišel o ty peníze. Teď Sunstrike, no, to nesasli. Nice, on chytil toho Phoenixa a ten nemá ten, tu věc, fajn, ne, to jsem nemyslel. Icarus Dive nemá, takže musí se nějak porvat. Hej, co? Zvedničko, to má spočítaný. Přemýšlím, do čeho laser, ale jsi si dělal vizi. Nebo on si proříznul ty stromky, aby mohl proběhnout, víš? Ok, to řeží stromky. Fuck. To mi překvapilo. Baker už má rýku, takže ten už může začít skotačit. Protože ji neměl o pár minut dřív, no, mohl zachránit aspoň tu věž. Nestihl jsem sumář toho fightu, ale... No a je tam nějaký spajčík, ale jenom malinký. Hlavně ve zkušenostech. Spíš než ve zlatě. No, ale jako ta akce dobře začala, tak... A tak dobrý, je to pořád, jo... Pár nedůležitých jako kilů za věž. Na to, že vedli, nebo vedli, vyhrávali, drželi nějak tak ty otože, ty Virtus Pro, tak to Liquidi teď trošku otočili a jsou na tom líp oni, ale ten rozdíl tam ještě není tak markantní. Dobře, jako mají sice trošku díru v bázi, ale všichni ty díry v životě nějak potřebujeme, takže dám to. Mám pocit, že Virtus Pro po posledních hrách mají pocit, že už teďka chvíli nějaký žádný díl nepotřebuji, že by rádi dělali nějaký. Ale jako nevadí, no, jednou seš nahoře, jednou seš dole, teďka dvojkový nekrone, to bude dvojkový. Virtus Pro mají hroznou smůl s těma smoukama, vždycky smouknou a nikoho nenajdou, tyjo. To je... Já víc co, to je, jak říkám, ne, nemá talent ten kluk s tím smoukem prostě. Ale... Nahoře jsou smoke, nebo nahoře dol, na dolní cestě jsou smoke. A oni možná najdou Silenta, ne, to je Varda. Oni tam možná nabijené, oni ho teďkonc vidí přes tu Vardu, takže oni si tam na něj budou chtít někde počkat. Kdy přijde. Vlci scoutujou. Ne, vlci farmí, vlci farmí, takže hej. Yeah. A jedem. No, tak čau, kámo. Tak co, Task už koulí, ne, Task si to nechává, hej, co dělá ten Task? Task slakuje, dobrý, tak tady se spoužil Chrono. No, to bylo mrzutý. Teď když přestal laserovat tyho Fénix, tak se ukázalo, že on ten Faces nedělal úplně velkou damage. Měl jsem pocit, že se healuje ten Likano, ale teď druhý kolo s těmahle barákama a s tučkem Deathropetky, oni nemají glyph, takže to je strana. Teďka Fénix to vohealuje. OK. Jakob tam vyhodil účka tu Deathropetku, smazaná velice rychle. Teďka swap Fénixe, ale Fénix nějaký rozdají, takže se odporoučil. Kuro teď ledíkama zajistí ústupovou cestu nahoře, si vezmu Matumba, mám té dvojkou věž, poslední, která Virtus Pro ještě stála, takže já myslím, že spokojenost. No, Virtus Pro pomalu ztrácí kontrolu nad tím, co se v té hře děje. Mám pocit, že Virtus Pro ztrácí kontrolu nad tímhle dnem pomalu, jako protože vždycky si říkali, tak v té další to uděláme nějak jinak. Si říkali, ale dobrý, jak prostě nám IG nějak neseděli, tak teď porazíme aspoň ty Liquidy, které už jsme dneska porazili. No, říkali, no, tak ta hra nám nevyšla. Se hru vode hry zlepšujou. A jak, to je v pořádku, to znamená, že ale měli s tímhle začít s tímhle přístupem na úrovni kvalifikace. Teď Kuro rozjel Phobose, já mu tam přikortil Matumba mám, ten má BKBO a bleskový kladivo, takže i kdyby zkoušel Big Play Phobos, tak ale ten má 10 feedback, abo ne, to by nechtěl obětovat skvěle laciný frak. No, ten Tusk není jako mega tlustý, ale má mana botu. A myslím si, že a má hlavně magický počet životů,
1111, takže... Ale dole... Tam potkají toho Voida, Likan Svenže, vidíme. Void neváhal, ale tyjo, mám pocit, že on vidí tu Venge, nebo... Pro Voida úplně, tyjo. A on kupuje čas, než tam naproti Matumbamam, ale tyjo... Ale k čemu tam je Matumbaman? No, já jako nevím, odportí. Hej, čau, kámo, takhle funguje swap. You know, ale už je tam Kuro, a Kuro převede big play. Koule na Likana, ale Likan je divoký. Hej, ale... Fénix? A Fénix neudělá nic, ten nemá stun, než se to od... Fénix to nemá, on to chtěl jako zpomalit, ale... No, zpomalil to jako, ale teď ho zabije. Ej, ale on furt utíká, já pořád se dívám Matumba, mám... Ej, on uteče, no, tak to uteče. Kecáš. Tak, obětovali toho Facelessa jenom, no, ale... Ej, teď si vzali Venture Spiritku a Vivernu. Ale tady, ne, Rošá není ještě. On bude každou chvíli. Bude, no. Akorát se tam objevil, chudáci. Fuck. No co chudáci, konečně jim to jednou nevyšlo. Si sundali čepice a rušlapali, až to něco uvidí na replay. Alobalový čepice? Ne, plátěný čepice, protože jestli Liquidi v něčem hrajou, tak podle mě v čepicích všichni. Jako ty sváteční řidiči a smějou se na Virtus Pro do vedlejší kukaně a říkají jo, a jedem, tohle je jízda, kámo, na nedělní odpoledne, když se štíně, tam už je oni večer. Oni už ho našli, jo. Víš, že tam všichni mají Kuro, svý. Hej, a Kuro, jo, ježiš, ten netučnej. Sice nemá moc jako many na to, aby to pokásil moc krát ten svý kombíčka a meka, ale... Na jednoho meka by si Manu mohl pošetřit. Jaký? Virtus Pro by mě teďkonc měl vytasit nějaký tajný plán, kterým to všechno zachrání. Virtus Pro by měl vytasit nějaký tajný itemy, který se jim někde klonovali. Nebo pěstovali si je. No, zatím tam ale Liquidi běží ve smoku. Ale Phobos by mohl skočit a na tohle no, Fata zemře. No, Phobos si tam našel tu profetku, ale k čemu to je momentálně? Hmm. Teďkonc oni tam na něj naběhnou ze zadu, to bude nepříjemný. To bude. Je. On než to skončí, teď on asi popla BK, bo, takže neudělá nic. Phobos smazaný, Lil se nechal nabejti, takže to taky, teď zabijou Goda ještě, FNGho, jediný kdo je v bezpečí je Silent, no ale ten v bezpečí bude koukat na to, jakým bořej bázi asi. Oh, ale buyback. A jenom jeden, a je to dobrý, lepšíme se. No horší, tyhle, předtím na tom bude líp. A je to ten klíčový hrdina, takže jako... No, ale co ti udělá sám klíčový hrdina, tyjo? Ale je to dobrý, Silent ten to drží, ten na buybacky nešetří. No, nic, tohle jako... Tohle je barák, druhá strana podle mě. Matumba mám ten už... No, on se za chvilku narodí ten Shaker a ten má Doučku a Riku, takže tahle strana ještě přežije chvilinku. Liquidi naštěstí to nepřehánějí, mají tam toho Roche, kterýho by teďkonc mohli teoreticky jít. Matumba no, má Riku. Pinga, ale pinga tam Vengeful Spiritka. Tam dokonce běží Virtus Pro, Liquidi se přesunuli spíš nahoru a do lesa. Jako takhle, jestli chtějí dát toho Rošana, Faceless už má Gunim, takže jo, jako, jsou Liquidi vybavený docela solidně, no, ale... Oni to nebudou nechat. Jestli si dají toho Roše, tak jim Furio nahoře dá stranu, minimálně věž. Díváme se, jak to vypadá, no, seká to dost. Zkusím tam... to snečnout, jo. On měl Invis, nebo... Měl Invis, ale... Měl, tam proběh Invis, no, ale... Měl ještě chvíli počkat. OK, teď Mind Control chytil teda Goda a FNGho. Oba dva do chronosféry, sice nemá damage, ale... No, odrazí mu tam pínějtě, ale Silent ten rozprostá, ten zkouše toho Facelesse. Teď tam Voker vykástil kombíčko. Fata zapnul ulti, ale FNG, on je upálený. Z toho vajíčka. Teď Kuro zabil Likana na ústupu. A nahoře pušuje celou dobu Matumba mám a vzal si sebou Range Rax. Což znamená, a teď Voker zemře. Ne, Voker vyhodil na oplátku ty týpky, OK, tak dostal... On vyhodil sebe asi, teď nevím jestli na začátku vyhodil sebe a teď použil levou nebo na opak dole. Takže dopádně smutný příběh.
Jo, teď Phobos zkusí Matumba Mama a jo, strstal ho, tak aspoň něco. Zabránili puši, no. Oni ten Aegis... No, Virtus to na tom vydělali 2000, Liquidy jenom 600, ale... Já nevím, mějte jeden Rax za Roche, kterýho hned, o kterýho přijdeš o ten Aegis. Je to tak, a ještě si ten Likan vykoupil. Podle grafiky. A podle cooldownu taky. Takže... To není úplně ideální trade, si myslím, jo. Networku, ten Likan, tyjo, je pod Vokerem. On prostě je zadupaný. Ten je zadupaný. A on nemá backupu ani, si říká, že... Není. A mě, tyjo, vem si ještě, jak by to dopadlo, kdyby ten Phoenix jim opravdu snečnul ten Aegis, tyjo. No. Já hoře teďkonc rozdíží do Vengeful Spirit polem. Ne, on na ní hodí to účko, takže Vengeful Spirit jde taky domů, ale bohužel ne tím způsobem, jakým si přála. Tenhle Void má Aghanim a točí to na cooldowny. On kromě Ghost Sceptry, tak už jsem zase otočil Phoenixový účko, takže můžou si jít dovzít tu stranu. Teď tam nemají Vengeful Spiritku, takže ta nebude moc bránit. Kuro s Gemem běží. Tam mrzutý, no. Co se týče grafů, tak na prachy už to je skoro 14 000 pro likvidy, takže no, oni se pomalu získávají to dominanci. 10 000 je jenom jo. Rozdíl na těch, nebo zhruba, ale není to 10, je to 8 000 na těch dvou core hodinech, protože Matumbam zničil pro PTM a Fata s tou dead pro petkou, tak mají 8 000 dohromady víc, no, proti těm dvou prvním hrdinům od Virtus Pro. Takže... A zjistil se kuse, vole. Jo, promiň. Tak co teď vymyslej Virtus Pro? Já ti řeknu, co vymyslej, zkusej to pobránit a pak lívnou, protože buyback statusy... Je to dobrý, je tam jediná černá ovce a to je Airshaker. Takže Phobos se bude moct vykoupit. Já být Phobosem, tak to. Já být Phobosem, tak normálně si koupím ten. Má už na něj? No, měl by na něj. Ale Liquidum se tam moc nechce, to jo. Tam čekají kuci ušatý. A už ho má. Už má Invis Shaker. Takže teď se může sníknout s Shadowblade mezi ně a odportnout Degrem. Nebo tam může připortit, skočit Degrem a Invis utít. Koupil taky díku pro jistotu, aby byl ještě víc mobilní. No je zadíkováno, no. Že mají dlouho ty díky. No ale nechce se jim nasteč. Ty jedný stajeme přece jenom do kopce a do báze. Jsou všichni živí. Tak... Na to se nikdo neptá. A bárka se sama nevyhraje. Prostě nechceš, ale musíš. Neděláš nic. Teďka z tahle skupinka stromků se dostala až na kopec. Fénix si bude snažit se podpořit healem, ale Winterville nevím, kázala, že tady se z toho, tenhle kopec je můj, já jsem pták na tomhle hillu, ale jenom nevím, tyjo, Likan nemá port, takže kdyby tam teďka freneticky naběhli Liquidi, tak podle mě než se Likan přemístí, tak stihnu ten barák dát, ale oni mají glyf, ok, tak nestihnu. On má účko, by tam doběh jako hned ze zadu, že? Nikam, nevím jestli... Abych nepodceňoval rychlosti. Konc možná tam ten Shaker to rozjede. Ne. Jo, rozjel to. Skočil, tyho, dal stun, Shaker navázal, no ale oni nezabili Kurokyho. Tak teďka defenzivní slab toho Shakera ven, ale ten Shaker už nic neměl, takže to myslím. Zemřel teda Jerax, Shaker a Matumba mám. Jo, ten Likan si ho vzal. A teď si vzal i Kurokyho s Gemem. Teď teda Gat utíká v Finvizu. A main. Tak co Fata? Jako pálí, tyjo. Bože, jo.
je vtipný jako... jako posmrtně ho upálil, tyjo. Teď teda je glyf, ale já mám pocit, že... Hej, ne, Fata. Fatovi přijeli duše, takže má HPčka. Nemá teď sice damage, ale saje, tyjo, Vokra, ten odjel. Byli jste kde někdo z těch Raxů? Do tý věži? Dobrý, věž, mířová věž taky, takže myslím si, že další akci. A je teď Phobos Strikes Back, zastunoval Fatu a je Matumba, mám to pojistil touhle hradbou. No, ale ještě to není jistý úplně. No, Phobos, ještě skočí a zastunuje jí, jo, to byl malý stun, takže má Fissure furt na cooldownu. Teď to tam potočí, vyhodila se podle mě a teď dostane Sunstrike. Čau. No ale už jsou tam kámoši jeho. Goroky okamžitě vymazal Voukra. Tyjo, krásná chronosféra na ty dva zbývý hrdiny. Tam Fénix už jen tak posmrtně plivnul, tyjo. Plivnul ten slow. Slow na útok, ale to ten takový show up podle mě. Tyjo, Interviewer na... Jako chvilinku to vypadalo, že se... Chvilinku to vypadalo, že... ...na TSko, ale... Asi někdo se padl server. Jako to vypadalo, že Virtus prodávají, ale pak zjistili, že jsem sice na TS-ku s Rusákama, ale ne s těma, se kterýma jsou ve hře. což to úspěch... Suka Bliad znělo velice povědomě, ale nebylo to jejich Suka Bliad. Úspěch týhle hře to zlomilo, no. Jako Matumba mám teď přišla o života. Taky nemá buyback, protože se buybackoval, ale myslím si, že... Teď to asi Rošan dole, i když za chvíli by se mohl narodit, ale Rošan dole, ale to asi Virtus pro nějak nezlomně. Tam zbyl jeden Raxíček, ještě k tomu Ranger Raxíček, takže se jim nevyhýluje. Nemůžou si pronajmout služby pana Stromáka, protože to prostě nejde, takže tam sem zůstane tak, jak prostě je. To je Shaker se nahání s Kurokim. To se krásně rozjeli Kurokiho, bylo tam... Hej, kdo ho zvednul? Vouky rozvedl, okej. Okay. Já jsem měl pocit, že už je na ten lázdy, takže za chudák se z toho dostane, protože to je nejhorší, že Kuro... Hele, co on má? On nemá na životy nic moc, ale on prostě přežije to kombo, takže vždycky, když Shaker přiskočí, Fissure dostane Sunstrike, tak on to přežije a... A potom se odkoulí pryč? No, říkáš, by to bylo nějak jednoduchý, ale ono taková samozřejmě nebude. Tak na začátku důležitá podmínka je, že kluci nemají ty nuky, které tě zabijou, než se začneš hejbat, no. A mě je smutný, že oni s tím Furionem se tam můžou kdykoliv doportit a ten poslední rok to dělal, takže... Teď musí udělat kruhovou obranu okolo svého posledního baráčku a doufat, že... Já nevím. Hele, teď uvidíme, jestli budu hrát na jistotu, anebo jestli... Jestli Matumba mám prostě better safe than sorry a už portí dolů, tyjo. Portí dolů, skočil tam díkou a vzal si ten poslední hrák za psi BK, bo. A já jako střílel mocně, tyjo, málem si dva dál, ale dobře. Myslím, že tahle smrt za Rax a má na buyback, takže já nemá kůdám ještě 3 minuty. Tak ono nepotřebuje, víš co, jako... Virtus Pro by nejdřív museli zaprvé napušovat ty věže, které jsme sundali. Teď Virtus Pro zjistí, že tam je Rošan, ale to si jen tak řeknou v bázi, hele blbý, teď si dají i Rošana. A já teď, kdo tam běží, God běží po klifu a je vidět, všechny našel, tyjo. Použil sice Invis, ale bohužel má gem, Faceless. Teď tam ze spoda přijela Intervena, který to chtěl zachránit, Faceless dal chronosféru, vymázli toho Goda. Teď tam Silent běhá, jo, tak... Tam asi by... Dobrý, Winterburn na chvíli otočila fight, ale bohužel díky tomu, že nemůže dávat fyzickou damage, ten Rikan tak tam jen tak pobíhal, teď ještě dostal ledovou kostku, aby ho zachránila, ale jeho osud byl nezvratný. Teď se teda vykoupil, ale myslím si, že... Tenhle ten den pro Virtus Pro už nemůže být horší. Snad leda, že by jim tam řekli v té Číně, že si musí zaplatit sami jídlo, to už by byl vrchol. Leda, že by jim řekli, že jejich víza byly platné jenom v případě, že postoupí na main event, takže... No, do upper bracketu. Takováhle špatná reprezentace ale Ruska. Teď jsem se ani nedíval, kde ten Faceless zabil tu lednu, ale... Oni teď vyberou v té bázi všechny.
Phobos ještě použil lůžko, ale Silent Down, Phobos Down, Ancient Down, Virtus Pro Down. No? Well. No to je jasný, v téhle hře dostane MVP Kuroki. Mně se jeho koule moc líbily, nevím jak to bije. To se líbilo, tyjo. Jo. Ale prostě... Tak to no, jediný... Jak ono tam konec nebylo jediný, co mohli hrát. Jako ten Likan, když kousal, tak byl mocnej, no, ale... Prostě přes snowball, byl to jako plán, který tým Liquid měl. Prostě oni potřebovali snowballovat, no a snowballovali. No, jako snowballovali, já bych... Snowballovat znamená, že od začátku jako si ti nějak hezky jeden na to navazuješ, jo? Ten začátek oni neměli tak příjemný a Virtus pro chvilku vypadali, že vyhrajou, nebo že to mají v plánu, nebo že by chtěli, jo? Dobře, tak jinak tlačili, aby nutili Virtus pro chybám. Mm-hmm. Oni si zadrželi, na rozdíl od Virtus pro si dokázali zachovat chladnou hlavu a i přes nepřízeň nějakého začátku to pak otočili a pak samozřejmě začal ten snowball, o kterém ty mluvíš, který ho se pak drželi, no a Virtus pro... Já mám pocit, že čím víc jakoby na ně tlačíš, tím oni dělají větší chyby. Jo, že asi dokážou zahrát dobře ve chvíli, kdy se jim povede začátek, ale jakmile se jim to na začátku podělá, nebo povede začátek hodně, jo, protože teď se jim relativně taky povede, nebo rozhodně ho nespackali. No a nevím, no, asi jestli nedokážou hrát pod tlakem, netuším, nevím, co tím oni v hlavě, jo, kromě... Tak možná prostě to, tak oni po tom, co vyhráli tu první hru, tak si věřili, že třeba vrátějí ze summitu čtyřky porážku EG, kde prostě remizovali jenom těsně, no a nepodařilo se jim to, no, tak pak už mám pocit, že byli rezignovanější a rezignovanější. Tam jako přišlo škoda ten Invoker, jo, já nevím, on jako sice dával, nebo takhle, mně přišel, ten Invoker byl vidět akorát ve chvíli, kdy dal někam Sunstrike. Je to jinak tak. Tam jakoby to nebylo nějaký, já nevím, jestli se tam opravdu hodil tenhle ten hrdina. Likan na konci už dával, to bylo sice fajn, ale to už bylo pozdě. Jako je pravda, že to je možná důvod, proč třeba včera vůbec jako Voker nepatřil mezi banovaný, pikovaný hrdiny, protože... Asi je složitý, nebo v hodně těch kombičkách prostě nemá ten hrdina takový impact na tu hru, jak by potřebovali. Prostě na začátku to nerozběhá, v tom midu není tak overpowered, že by prostě byl schopný třeba zastavovat ty puše nebo vytvářet prostor pro toho Likana. Co naděláš, no? Nenaděláš nic. Tak. Pokládám, že tohle to byla poslední hra dneska. Já předpokládáš správně, já to předpokládám taky, protože podle mě se roster zaplnil. Tím pádem známe všechny účastníky, nebo víme, jak bude vypadat playoff / main event. To znamená, v upper bracketu, když už tady s náma diváci jsou a nahrávám to ještě pro diváky na trubky, tak si to zrekapitulujeme, jak to teda bude vypadat na main eventu tohohle zimního majoru v Číně. V upper bracketu se objeví MVP Phoenix, Team Secret, Alliance, Fnatic, OG, LGD Gaming, EG and Team Liquid. You know? A ty budou hrát BO3, to znamená, hraje se čtvrtfinále, semifinále, finále v upper bracketu, v lower bracketu, tam všichni, kdo skončili na třetím a čtvrtém místě ve skupinách, se v BO1 budou prát o ten postup. Já se jenom podívám, jestli je to BO1, kam až je ten lower bracket BO1. Je to první dvě kola je BO1, to znamená, že ty, co si zahrajou o to, aby se udrželi v soutěži v těch prvních čtyřech zápasech a potom ti, co si zahrajou, budou hrát s těma, kteří vypadnou v těch prvních zápasech z upper bracketu dolů, tak tam jsou dvě kola, tak říkajíc, o přežití a trochu, ne na náhodu, ale prostě jak to komu líp sedne a
Víme, že občas ten pick rozmyslíš nějak a pak ti to na konci úplně nevíde. Jedna hra to je náročný. To znamená, že jen pro fanoušky, aby slyšeli ty svý týmy, pokud fandí někomu, kdo nebyl v té upper bracket grupě, tak na majoru budou pokračovat ještě v lower bracketu eHome, Seedeci, Team Spirity, Witchy Gaming, Newbie, Team Archoni, Virtus Pro a Complexity Gaming. Tak, tím se loučíme s divákama na trubkách.